A řekneš babičku? No, tak se si už prý. A to nebojte, to je. To nejsou boky, ale jak může přebít na němku. Nebojte. A dáš jim Dumíka? Jo? A musíš tu básničku. Tu básničku. Rozepním básničku. Dumíka bude s tebou říkat, jo? Ale tak na to ty přinesli, podívej se na něj. Ještě to máš něco od nás, tady zla. Podívej se. Tak já to vemu. Hele, podívej se, čerti už šli. No, vidíš, už byl Mikuláš. To je Mikuláš. No, a Anděliček, vidíš? vidíš? Ty jsou hodný, A ty jsou hodný. Ale pohled si ho, pojď. Pojď, ty už jsou hodný. Tak my jdeme. Pěkně ahoj, co máváš? Počkej, tam to třeba. Ale. No, když bude zlobit, tak pak je dal. Podívej, to je mě taky Mikulášek, No, když bude zlobit, tak pak zavoláme na tebe.